Zdravím tady Trot, vítám vás u 12. dílu XCOMu. Sorry za menší víkendový výpadek, ale tak nikdo nepsal, že by měl akutní absťák a taky hlavní kritik povídal, že je dva díly pozadu. Takže by to mělo být OK. Každopádně dělo se toho minule opravdu spoustu. Plnili jsme dvě mise pro radu, obě úspěšně. Našli jsme emzáckou základnu a taky se poprvé objevil Exalt, což je lidská organizace, která pomáhá emzákům, nevím teda proč. I když asi si myslí, že ufouni vyhrajou a tak by byli rádi na vítězné straně, což se dá pochopit, ale ne odpustit. Na nás je každopádně, aby jsme jim ukázali, že lidstvo stále žije a hrdině bojuje proti šmejdům z vesmíru. Každopádně za 6 dní bude proti Exaltu hotová tajná operace. Museli jsme tam vyslat jednoho našeho člověka jenom s pistolkou. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ale já bych se teď chtěl podívat na tu emzáckou základnu. Ale na to potřebuju kostěný klíč. Bohužel nemám prachy, protože zlotřilí exaltáci mi šlohli poslední 4 XCOM dolary. Stejně bych na to neměl. A já nebudu čekat 14 dnů do hodnocení rady. Místo toho radši navštívím tady šedý trh. A poprodávám pár věcí. Možná bych mohl prodat nějaké počítače od UFA. Fúzní jádra ne, těch mám málo. Ale tak zatím poprodávám mrtvoly, že jo? Tak, i když. Kdybych dokázal získat přes 200, mohl bych dát stavět reaktor, abych hned mohl... Jo, asi to udělám. Takže jdeme ve velkém prodávat tady věci. Já si myslím, že 20 mrtvol a 20 mrtvol bude stačit. Mimozemské slitiny Elerium. Tohle se mi moc prodávat nechce. Fragmenty zbraní rozhodně ne. Ale možná bych mohl opravdu prodat nějaké počítače. I think the engineering team is getting antsy. They might be more excited about the new weapons than our troops are. Aha, tak to je super, ale já teď přemýšlím, kde se beru ještě zbývajících 14 penízků. Úlomek cizince, těchhle vraků máme ještě málo. Vrak patrače a my bychom měli mít ještě ten disk, a ten jsme spotřebovali při pitvě, řekl bych. Krysalidu máme taky málo a mutonu máme taky jenom pár. Mimozemské slitiny, no, prodáme řekněme dvě. Tím pádem máme 219 XCOM dolarů. Dáme postavit zařízení. A chci tady termogenerátor. Jo. Protože já hned po hodnocení rady musím začít stavět další satelitní přenos. A tam bych asi neměl moc prostoru stavět tohle. Asi budu muset víc obchodovat na černém trhu, protože je zbytečné si slit. Jo. Je zbytečné si schovávat věci, když potřebujeme prachy, že jo? Fajn. Máme klíč, takže se můžeme pustit do útoku na mimozemskou základnu. Tenhle ten úkol bude hodně hnusný. Potřebujeme na to elitní tým. Meka si tady už nechám. Ostatním zrušíme vybavení. A teď vezmeme snajpera určitě. Vezmeme ranaře, ale potřebujeme toho, kdo má největší vůli a možná i tebe, protože máš největší level. Vůle 83, to není špatné. Jak jsou na tom ostatní? Godrik. 48, no, ty Godriku asi nepůjdeš teď. A QB je na tom jak? 80.
Míření 74, ty máš holomíření a vypálit raketu potlačení. Ty máš zase víc granátů, hele. Jo, a máš i lepší míření. Fajn, berem tebe. Hned ti dáme tady... Škoda, že ještě nemám kostěné zbroje, no. To by se mi docela hodilo. Každopádně nechám ti granáty, protože na to máš talent. To by jsem samozřejmě zapomněl zase změnit výbavu, jako vždycky. Tak, ty máš vůli 82, to je v pohodě, si myslím. Jak je na tom mech z vůli? Jo, ta vůle mu stoupá. Není to úplně jako ideální, 61. Ale tady mecha si bereme proti těžce obrněným cílům. Kvůli jeho ohromné palebné síle. A teď podpora. 79 je OK. Ještě nevím, ale co ti dám, protože jedné podpoře chci 100% dát obloukomet, takže budu brát na misi asi dvě podpory. No. Koukám, že některé máme zraněné, sakra. A to naše nejvyšší levely. To není dobré. Za jak dlouho jste zpátky? 7 dní, 3 dny, to je hodně. Na to kašlu. Takže vezmeme tady... Geronimo, Sophie Robinson, kolik máš? 76, to je v pohodě. Jo, stejně tě potřebuju, takže půjdeš. Ale dostaneš pušku a dostaneš obloukomet. No a teď si vezmeme tady další podporu, pravděpodobně. 57, ty jsi jako nejslabší článek. Hele, jakožto nejslabší článek, dostaneš lékárničku a budeš se držet vzadu. To zní jako plán. Fajn. Co ty máš za schopnosti? Už máš aspoň potlačení, nemáš. Ty máš jenom ten zrychlený pohyb. Budeš to... Aha, takže ona ani nemůže ty tři lékárničky, sakra, dobrá. Takže změna plánu. Lékárničku dostaneš ty. A ty dostaneš obloukomet. A budeš se modlit, aby z toho Mzaka zajal. Protože abyste tomu rozuměli, tak... my si pro, na tu základnu nejdem pro nic menšího než pro Mzáckého šefa, který je tam zalezli, umí ovládat lidi. Jestli ho zajmem, nebo zabijem, to je jedno, ale budeme si moc dovolit psionickou laboratoř po jeho pitvě, myslím, nebo vyslechu, konečně. Což bude naprosto super, začneme naše lidi testovat, jestli mají psionické schopnosti. A u těch, co je mít nebudou, tak rozjedeme těžce genetické modifikace. To bych chtěl stihnout v příštím měsíci. Takže by to mělo být v pohodě. Granátu máme dost, ty máš dva, protože máš schopnost, ty máš další dva, plus máme jednu bazuku. Palebná síla je v pohodě. Trošku mi dělá starosti vůle některých členů. No ale... jdeme na to a budeme se modlit. Samozřejmě k ďáblovi, protože Bůh nám nepomůže. Jo, pod svícnem bývá největší tma. Takhle blízko jsme jí měli, jo. Já bych čekal, že se zakopou třeba někde na Antarktidě nebo někde takhle, ale... na dně oceánu, že jo, s jejich technikou, kdyby byli třeba na dně moře, tak se k ním vůbec nedostanem. A tak třeba se Mzaci neradí mejou, nebo co. Jdeme na to. Thanks to Dr. Valen's research and some clever developments done in engineering. This skeleton key should allow you to breach the alien compound. Jo. No je to super, tady bude spousta užitečných Mzackých věcí. A taky spousta Mzáků samozřejmě, když je to jejich základna. Hele, ale loď jsme dobili. Takže tohle bychom měli dát taky. God only knows what they're doing to these people.
the more reason to blow him to hell. Get moving. Yeah. So far we don't have visual confirmation on the hostiles. Tak, tady je kraj. Tady je střed a tady bude další kraj, to tak vidím. No, jako správní trpaslíci půjdeme před středem. Tady předem. Předem taky. Tak. Pojď sem. Dobrý, nikde nikdo. Mě by zajímalo, jestli tady na bocích budou nějací emzáci. Kruci. Mně se to totiž nechce procházet a rozhodně, jakože vůbec nebudu dělit svoje síly, to jako ani náhodou. Tak fajn, pojď sem. Hloupé je, že tu máme samé nízké krytí, což mě docela rozčiluje. Tady bys neměla nikoho objevit. Jo. Snipera musíme dostat někde na pozici. Fajn. Mech se může dostat až sem. Nedupej tak, prosím tě, ježíš, to se rozlíhá přes celou základnu. Tak jo, sniper. Ty půjdeš tady. Kruci! Samozřejmě. Jako máme dost akcí, ale nevím, jestli to bude stačit. Ty tam můžeš hodit granát, kdo může střílet? Ty. Možná ty. Zkus to trefit, prosím tě. Dobrý. Kdybys ty trefil toho druhého... Kdybys tam mohl hodit granát, dohodíš tam? Dohodíš. Takže, kolik máš šancí se trefit? 65, 65 a nezabiješ. Co Mac? Ty máš 88, 84. Hele, ty máš větší šanci, takže pojď do toho. Dobrá, to by šlo. To by šlo. Když půjdeš sem, uvidíš ho. Já totiž ty granáty budu šetřit, že jo? Jo. 58. Zkus to a maximálně to pojistíme granátem. Tam rozhodně není, jakože. I kdyby měl 3 metry, tak se netrefíš. Nebudeme riskovat zásah, ani náhodou. Jedeme těžce na jistotu, takže pětka. Odbouchnu granátem. Krysa lidi nám už zabili dost lidí. A nemusíte zničit půlku základny, kruci. A my jsme si teď sejmuli krytí a nemáme žádnou hlídku. Tak jo. Looks like we found where they've been taking the abductees, but that still doesn't explain what the purpose of all this is. To je super. Víš co, ale není super? Není super to, že jsme nalákali tyhle ty previty. Tak fajn, hele. 77, kolik? 7 bodů poškození, ty ho nezabiješ. Tímhle s tím bys ho asi sejmula, pokud dáš kritický zásah. Zkus to. Dobře. Fajn. Ty nemáš holotargeting, takže seš mi v podstatě k ničemu. Mohl bych dát run and gun? To bych mohl. Kdybych dal potlačení, tak on mi tady hodí granát. Já přemýšlím, jak ho zajmout, jo? Protože ho ještě nemám zajatého. Kruci, kde mám toho druhého? No, ty seš úplně blbě. Kdybych ti se sniperem mohl sundat zbraň primární, stejně hodíš granát. My jsme tady docela jako namačkaní. Takže tady nebudeš mít nikde krytí, tady budeš mít krytí.
ale je se nechce dopředu. Tak fajn, tady nemáš krytí, pojď sem. S Mekem chci jet jako poslední, protože potřebuji sbírat levely i s ostatníma, že jo? Ale ty máš potlačení. Víte co? Já ho prostě chci zajmout, že jo? Ale tady to je možná fakt riskantní. Protože situace, která je možná, jo? Použiju run and gun sem a zraním ho. Jo. Tady s tímhle s tím dám potlačení, což... Jo, a pokud se přesune, tak útok navíc. Problém je... Problém jsou ty granáty. Oni by měli dávat 5 poškození. A já nevím, jestli chci riskovat 5 poškození... Hned takhle z začátku. Hele, nebudem dělat blbosti. Prostě nebudem, jo. Hlavní cíl téhle z té mise je zajmout... Jenom, že ty stejně nemáš. Tak moment. Run and gun, pojď sem. Je tak na houby, že tím run and gunem nemůžeme... Kruci! OK. Tyhle s tím nejsou zas taky problém, jako jo. To je všechno relativně v pohodě. Tak, 66. Zkus to trefit. Fajn. Tak. Ty pojď sem. 45, to se mi moc nelíbí. Když ty půjdeš dopředu, kolik budeš mít? Předpokládám, že taky nic moc, co? ...50, to se mi jako úplně nechce riskovat. Tak jdeme sem. Ale co to máme za druhou zbraň? Aha, na to se nedá přepínat. Tak, 76, 66... OK. Dorazíme tady tohohle previta. Teď musíme něco udělat tady s těmahle. Dáme vám tady smoke. To vám dá trošku lepší šance. Pecka. Ty hlídej. Ty půjdeš sem tady. Nejhorší je, že tady nikde. Uvidíme, jestli přijdou nebo ne. Hlídka. Hlídka je v pohodě. Po čem? Kruci z 6. To je docela hodně. Ha. A to, co jsem slyšel, se mi nelíbilo. Ani trošku. Nemohli bysme je odbouchnout granatem? To dává totiž 4 body, hele. Jo. Takže to nebudeme riskovat. Fajn. Teď tady snajpera někde dopředu. Ale zase, abys jako něco nespustil. Takže to asi vezmeme trochu pomalej. Pojď sem. Vylečíš nám... Jo. Vylečíš nám Meka. Potřebujeme si vylepšit lékárničky, kruci. Už to léčí málo. Ty budeš hlídat, že jo, samozřejmě. Pojď sem. Ty můžeš jít to tady trošku se podívat. Jo, vypadá to, že zatím v pohodě, tak si nabí. Ty hlídej, máš nabito. A se sniperem půjdeme někde... Kruci, ty jsi na blbém místě. To je jedno, stejně máme lidi
Odkryté. Tady nejdu, kdybych náhodou někoho objevil. Tak by se mi to vymstilo, takže pojď sem. Dobrá. Někde někdo? Doufám, že nezačnou vyskakovat tady z těchhle z těch previtů. Fajn, potřebujeme nabít. Tak, tím pádem tebe dáme sem. Taky si nabí. Ty můžeš žít tady. OK, hlídej. Ty pojď sem a nabí si. Nabít. No. Pojď sem. Fajn, hlídej. Aspoň dvě hlídky, když už nic. Jo, jasně, že jsou za těma dveřma. Se nelíbí, co slyším. Vypadá na krysalidy. Fajn, pojď tady. Vypadá to dobře. Vypadá to, že nikoho asi nespustíme. Takže to všechno začneme přesouvat ne úplně k Mekovi, jo. Hloupé, že jsme se tady odbouchli krytí, no, to jako nepotěší nikdy. Tak. Teď ty půjdeš v rámci svých možností sem. Kruciak, já bych toho snajpera rád dostal někde do krytu. Bohužel není možno. Tak, tady máme posledního do party. Kdo bude moct, tak hlídá. Posledně nás nepěkně překvapil jeden disk. Jako nerad bych to zažil znova. Vy to stejně všichni spackáte a půjdete střílet po jednom cíli, takže... Ale, možná ho zabijete. Fajn, hele. Tak, pojď se podívat tady náhodou, kdyby něco. Jo, tady jsou dveře. Takže řekněme, že v pohodě. Tady bych řekl, že budou ty dveře taky. Ale jistota je kulomet. A to doslova. Já přemýšlím, kudy jít. Tady to vypadá, že to je tak jako slepé, jo. Takže možná by nebylo na věc, nebo od věci. Kluci, to je pěkně hnusná ta základna dole. Možná by nebylo od věci, ale to bych musel celé obejít. Aha. Takže obcházet se nebude, vezmeme to rovnou středem a asi to řízneme tady tudy. Jo, já bych totiž nerad, já totiž nevím, jak je ta základna velká, to je jedna věc. No, a druhá věc, nevím, jak to vypadá u toho šéfa, protože jsem to sice hrál v Unknownu, ale ty základny mají dva vzory. Což je vždycky problém, jo. Když má něco dva vzory, tak vy si pamatujete jeden a zakonitě to je ten druhý. Fajn. Tak, kde máme snajpera? Tak, snajper jde sem. Aby byl tak nějak jakože nachystaný a zbytek může jít taky dolů. Já jsem se chtěl jenom podívat, jestli na nás nečeká nějaké hnusné překvapení v boku. Ale vypadá to, že je to v pohodě. Teda, furt tam to hnusné překvapení může být, že jo? Emzaci jsou jedni z těch, co umí otvírat dveře. Ale... Jo. A já bych řekl, že někdo je na vrchu.
Já bych řekl, že 100% je někdo na vrchu. Tak fajn, hele, pojď sem. Až úplně nahoru tě nadávat nechci. Zatím, hele, jako v pohodě. Jo. Zatím, hele, jako v pohodě, takže sniper. Budeme se muset nějak srovnat tady kolem téhle konzolky, což jako wow. To je super krytí jako blázen, no ale nemáme lepší. Hlavně nesmíme přijít o borce s obloukomety, proto je mám taky dvakrát. Protože jeden nestačí. Fajn. A ještě ten jeden musí jít ke zdi. Tak. Dejme tomu. Pak se Mac vyběhne podívat nahoru, maximálně sejme všechno, co tam je. Ale my půjdeme tady touhle stranou asi. No, uvidíme ještě. Maximálně bych tady rád dostal snajpera, to by nemuselo být špatné. Všechno záleží, kde tady kdo bude. Tak jo, hele Mac. U tebe je to jedno. Ale zas bych, byl bych nerad, kdyby zoběhl někoho dole. Pojď sem. Fajn, takže tady nikdo není. Já vím co, tam je emzácká sváča. Jo, ale my tady tu dva můžeme seskočit. To tak vypadá. Super, takže jdeme, změna plánu samozřejmě, jdeme vrchem. Jak jinak, kruci. Tak. Ale jako nezapomínat na opatrnost. Zabrat všechny přístupové cesty. Jelže je to s tím snajperem, no. Prevít. Tak pojď sem. Zatím je to v pohodě. Byl bych nerad, kdybych tady někoho objevil. Jo, tak fajn, zatím jsme v pohodě. Tak, co s tím sniperem, hele? Tak jakože ideální by bylo běžet sem, že jo? Ale já tady nepoběžím. No, nepoběžím tam, dokud moji ostatní se nemůžou dostat k tomu kraji a zahájit krycí palbu. Teoreticky můžeme zajmout 4 emzaky. Takže ten Muton by mohl jako vyjít. Postaronní zvuk. Jo. Tak pojď sem. Pojď se podívat, kde kdo je. Jasně, a krysalidů je tady panda. Moment. Oni to tady jako vyskočí, chcete říct? Ne, neříkejte mi, že to tady vyskočí. Sakra. Sem. 100%, sejmi ho. Dobrý. Gotova. Já bych to viděl, že to jako stáhneme od toho okraje. Byli tam 3. Jednoho jsme sejmuli, to znamená logika věcí, že jo? Jsou tam 2. Takže to tady tak nějak jako zaberem. Otázka, jestli fakt můžou vyskočit, tak je to pěkně na houby. A můžou klást vajíčka do meka? Nemůžou vyskočit, super!
Doufám, můžou vyskočit, sakra! Imunní, fajn. Sice jako skoro umřel. Skoro umřel, ale přežil to, tak jo. Snajperku. 85, protože to je blízko. Sejmi ho. Dobrý. Za chvíli to dopadne tak, že budeme brát víc lékarníček. 100%. Sejmi ho. Tak jo. Je fajn, že mekové přežijou zranění. Fajn. Tak, máme jednoho, druhého. Půjdeš sem. Tak. Ty půjdeš sem. Fajn. Kudy se tady nahoru? Tudy? Tady to nepokračuje, že jo? Takže logicky bych čekal, že půjdeme tudma. No dobrá. Kdo nemá co dělat, hlídá. Kdo nemusí hlídat... Jo, ale ty bys mohl vylečit tohohle meka. Víš co? Pojď sem. Jednu lékárničku si nechám, kdyby na tom byl někdo fakt špatně. Jako takovou prostě pojistku. Jo. Yeah. Kolik z vás se trefí, chlapci, co? Ne, tam nejsou. Ha! Tak jako vždycky to můžeme sejmout krásně... jedním granátem z meka zase, že jo? Yeah. Tak co bude, chlapci? Vidíš jo, snaž sniper něco vidí, takže... Sniper by to mohl dát. To by šlo, to by šlo. Teď. My nevidíme nikoho... dalšího. Hele, pojď ho najít. Kolik máš? 47, to je málo. Když ty půjdeš, jo, ty sem nemůžeš. Kdo z vás máš? Ty máš ještě potlačení. Fajn. Takže změna. Ty nemáš nabito. Jasně. Takže uděláme to následovně. Heavy ho dáme tady za tenhle ten slow. Tak. Hodíš potlačení na tohle z toho previta. Dobrý. Jo, je potlačen. Kdo je potlačen, není zaskočen. Mac des... Ne, Mac počká. Ty totiž vezmeš a toho Maca vylečíš. Fajn. No jako, získáváme tady nenávratné poškození, kruci. Momentálně teda. A lepší zraněný Mac než mrtvý voják. Fajn. Ty si nabiješ, protože stejně nic nemůžeš dělat jiného. Jo. Ty můžeš jít sem a podřepnout. Pojď dolů. Kolik máme, sakra? 48. Zkusíme to. Super. Takže jsme ho potlačovali úplně zbytečně, no to mám radost. Ale ty dáš hlídku, protože tady nikdo jiný není. Fajn. Musíme skonsolidovat naše síly, takže ty pojď dolů. Dobrá. Ty si musíš nabít, 100%. Já jsem myslel, že mekové dávají krytí, ale možná to je až nějaký talent. Každopádně si nabij. Ty budeš dávat hlídku.
si nabíjí. Ha! Potlačení žere strašnou spoustu munice. Jo, a s tebou neběžím nikde dopředu, ale půjdeš pěkně tady. Zůstaneš s ostatníma. A žádná mimořádná událost sem nedít. Možná to ne. Fajn. Teď ty můžeš jít sem, tak pojď. Pohoda. I didn't want to believe it, but it's clear the aliens have been experimenting on the abductees. What could they be hoping to accomplish through this? Prosím vás, v nejstarších prostě zprávách o UFO je, že unášejí mimozemšťany, že mimozemšťani unášejí lidi a dávají jim anální sondy. Tak co si myslíte, že se děje asi tady? Teda, nevím, jestli potřebujete, když chcete někomu dávat sondu, ho takhle rozpitvat. Ale já se neptám. Tak, krásně se nám tady může kryt 5 vojáků, nevím, kde jsem. Za chvíli se ho budu bát posílat dopředu, ale je fakt, že těch životů má ještě 15 a je vidět, že přežije i kousnutí krysa lidem, takže jako celkem si věřím na to. No. Jenomže, já potřebuji mít vepředu. Jo, tohle je sniper. OK, tak víš co, ty pojď sem a nabiješ si. Já potřebuji mít vepředu svoje maníky s... že obloukomety. Protože když je nebudu mít vepředu, tak to celé bude zbytečné. Fajn, hlídka. Hlídka. Heleme se, koho slyšíme? Jo. No, já bych tady rozhodně čekal ještě jako 3-4 krysalidy. Oni mají ve zvyku skákat takhle tak hnusně ze spoda. Takže... pojď sem. Jo, vypadá to, že zatím jako nikdo. Tak dobrá. Pojď sem. Hele, že budou ti prevíti dole. Já si myslím, že jo, kruci. A Mac tady, tady ty může žít kam až. No moc daleko ne teda. Tak pojď sem. Mně se tenhle opatrný postup sukra tak nelíbí. Fajn, pojď tady. Ale co naděláme? Chceme přežívat? Chceme. Navíc, v té ta hudba, co je u památníku padlých, tak porušuje copyright. Ne, že bych to jako potřeboval, ale bylo mi oznámeno, že porušuju autorská práva. Což jsem si říkal tak okánu. Tam je nějaký skotský, nevím co, na dudy. Evidentně si to nemůžete jen tak pouštět. Fajn, hlídky. Tak. Vůbec se mi nelíbí, co slyším nebo neslyším. Tak jo, hele. Pojď sem, zjistíš... co to zase je? To teda dává docela hnusné poškození. Asi použijeme pár jako pěkných granátů, bych to viděl. No to je super. Tak, kdo všechno to vidí? Zkus to sejmout, prosím. Výborně, jeden dole, takže ho můžeme rozebrat. To je v pohodě. Ty vidíš tady tohle, ale zase jako tam nemůžeš... 53, 53, proč je to tak málo, sakra?
Ty jsi odkrytý, takže ty 100% musíš sem. 52. Zkus to. Jo, ty máš bonus proti mechům. Fajn. Ještě teda máme dva někde. Ty teda nikoho nevidíš. S tebou bychom si mohli dát run and gun. Ještě jsme ho nepoužili. Tak, fajn, pojď sem. Nechci, aby mi rozebrali tady mecha, jako ani náhodou, krucino. Fajn, tak. 81, to je dobrá šance. Tref to. Super. No a teď... Když se netrefí, kolik má mech? 94, to musíš dát, chlape. Jsi prostě zabiják. Sice. Dřív nebo později půjdeš do šrotu, protože tě... Protože prostě se neuhneš. Ale... Jinak bych řekl, že je to hodně v pohodě. 3 zranění. Mohl bych tě vylečit, ale to už bych neměl žádnou rezervu na lékárničky. Sakra. Tak fajn. Zrovna máme snajpera tak jakože blbě, no, takže... Moment. Pojď sem, maximálně tě stáhnem, když tady něco objevíš. Hele, vypadá to, že dobrý. Vypadá to, že tady jsou poslední dveře. Takže, sniper tady za tuhle tu škarpu. Ty pěkně tady za... No, nevím, nevím. Víš co, pojď sem. Jestli něco objevíš, tak se zastřelím. Teda budu doufat, že to ty zastřelíš. Tak, tohle je náš léčitel, takže ty pojď sem. Teď, ty jsi... Jo, jeden maník s... Tak pojď dopředu. Tady je náš heavy, takže... Jo, takže ty pojď sem. Máme všechny krásně schované. Nebudeme hlídat, Mech si nabije. Tak jo. Já vím, že tam je. Já vím, že tu je, sakra. A mám takový pocit, že tohle je vážně poslední místnost. Což jako na jednu stranu je super, na jednu stranu ne. Ne, ne, hlavně ty dveře neotevírej. Dej tomu čas, dej tomu čas, fajn. Tak, pojď tady. Jo. Hele, Mac, pojď sem. Jako běháš tišeji, než chodíš, to ti musím říct. Chlape, bídno. Vlastně ty nejsi chlap. Aha. Kruci, já jsem chtěl dát snajpera. Ještě chvilku počkám a prohodím vás. Dám snajpera, aby mohl střílet hnedka. Jo, tím pádem s tebou jsem... Pojď sem, tady na tvoje místo půjde snajper. Ještě tady uděláme trošku rošádu. Nemáme žádnou hlídku, ale to mělo být v pohodě. Doufám, dobrý. Tak, sniper, ten jde teda tady, aby mohl hned střílet, když to bude nutné. Ale tím pádem ještě nabíjíme zbraně, protože čekáme, že jo. Tak, tady je mech. Tady seš ty, nabíj si zbraň, ty seš v pohodě. Ty seš taky v pohodě, takže pojď tady. Máme si hlídku, aby nebylo, že nedáváme hlídky. A ty si nabíj. A ty seš ten druhý s... Jo. Fajn. Pojď sem. Nejseš v krytí, ale to by mělo být v pohodě. Dobrý, teď je ten jemzak tamhle.
Takže sniper nám ho neuvidí. Výborně, doufám, že se teda přesunu. Dobrý, tak ještě to není, ještě tady jsou nějací další šmejdi. Ale... Co sniper, vidí něco? No samozřejmě, že ne, že? Proč by taky sniper sakra měl něco vidět? 48, 48, to je málo. Může jít sem na run and gun, ale to budeš jako těžce ve flanku. Hele. Jo, tak teď nevím, pokračuje to dál. Vypadá to, že jo, takže by teoreticky tady ještě ten hlavní nemusel být. Tak fajn. Tím pádem, ty pojď sem. 64, zkus to trefit. Fajn. Kdybych těch mechů měl 6, tak je to taková úplně super mechanická skvadra. A... Je to úplně skvělá mechanická skvadra a... Nemusel bych se bát krysalidu, že jo? Tak, kolik máš? 60, zkus to. Vedle. Ale zničil jsi mu krytí, hele, to se počítá. Protože... Teď se... No já nechci k tomu energetickému zdroji, i když je to vysoký kryt. Ale energetické zdroje mají ve zvyku bouchat a to se mi jako vůbec nehodí. Tak. Já bych ho potřeboval zabít s tebou, protože s tebou potřebuji levlit. Takže pojď tady. Je odkrytý, krásně, tak ho prostě jenom tref. Výborně, to by šlo. Tak, hlídka. Tady zabereme druhou stranu. Jo, tady můžeme buď po schodech, nebo takhle hopnout nahoru. Dobrá. Hlídka a s tebou co? Ty jsi sniper. No chlape, já s tebou potřebuji jít tady, ale problém je, víš co je problém? Že tady to až podezřele moc připomíná velitelský můstek. Jo jo, přesně tak bych si představil velitelský můstek, kdybych byl velitel na emzatské lodi. Is this what the aliens do for fun? Jo, jistě, hele, jistě. Hele, kdybych nehrál, tak nežiješ, chlape bídná. Půjdeme tak nějak na tuhle tu úroveň. Zase se všem asi nabijem. Sniper bude hlídat. No, zatím ještě ne. Kdybychom něco objevili, tak ať můžeme střílet. Tak. Tak, co s tebou? Ty si nabij. A ty pojď hlídat. No a ty pojď taky hlídat, že jo. A ty nebudeš dělat žádné zběsilé akce, půjdeš sem. A nabíješ si. Pecka. Tak, schválně. Zatím nic, jo? No dobrá, hele. No dobrá. Takže chlapci. To je pro nás výhodné. Čím později ho objevíme, tím, to jako je to čistá teorie, jo? Ale tím blíž k němu budem. Takže... A teď ho objevím. Dobrý. Takže tady není. Jo, tohle je poslední místnost. Taková ale pěkně hnusná na zajímání mzáka, jo. To jako doufám, tady všichni vidíte. Tady nejdu, tady bych ho mohl zmerčit. To je moc blízko kraje. Takže pojď sem. Když nevím, proč s tebou jdu. Tak. A ty máš ten druhý.
pojď zatím sem. Já teď nevím, jestli chci hlídat jako. Ale asi jo. Jo, ty hlídat nemůžeš, tak si přepni na pistolku. Teď už můžeš. My máme spoustu lidí s potlačením. Tak jo. Otázka, kde on bude? My se tam... Víte co, já zkusím... Tyhle ty lidi dostat do co nejlepší pozice. Aspoň tak, aspoň na tuhle tu úroveň. Aspoň na tuhle tu úroveň je zkusím dostat. Tak jo. Tady to vypadá jako konzoli. Já teď nevím, jestli on je previd dole, nebo nahoře, nebo sakra kde. Snajpera potom dáme tady. Snajper to asi bude obtíhnout. Ale samozřejmě je tam nepošlu samotné, jako udělám to tak asi, že vezmu 2-2. Dva na kraje. No, to by mohlo klapnout teoreticky. Tak, kdo může hlídat? Ty, hele, jestli můžeš hlídat, tak... jo. Tak, pojď sem. A ty pojď sem. Fajn. Ať nejste tak jako blbě na otevřeném prostranství. A ty můžeš, fajn. Tak jo. Já jsem to slyšel taky. A vůbec se mi to nelíbí. Fajn, jdeme sem. Tak, s tebou půjdem tady. Jako super, vzhledem k tomu, že nepřítel je pravděpodobně v té děuře, tak je jenom logické. Jo, anebo ještě tady úplně vzadu. Kruci, já teď nevím. No, příští kolo každopádně už nepůjdu dopředu, že jo? Vezmu to středem, dolů pošlu meka. Snajpera na to a zkusíme zjistit, kde jsou. To je fajn, že každý, máme aspoň na každé straně jednoho člověka, co může dávat potlačení. To se bude hodit. Tak. S váma se nehybu. A ty pojď to tady prozkoumat. Jo, tak fajn, tak ještě tady jsou tíhle z ti previdí. Vypadá to, že ten previd bude až tady. Hele, není problém, jo? Jo, on se skočil dolů, ten zmetek. Nemůžu tě dorazit granátem? Nemůžu, musel bych trošku blíž. Což si asi jako... Jo, dobrý. Tak fajn, vypadá to, že ten emzák bude až tady u tohohle z toho kóru, nebo co to sakra je. Můžeš ty se skakovat dolů? Vypadá to, že můžeš. Otázka je, jestli můžeš se skočit i... Možná by bylo potom dobré jít do patroníš, no. Kolik máš? 50, hele, to nebudeme riskovat. Už nemáme lékárničky. Že jim to tady trošku rozbouráme, no a co? Dobrá. Hele, granáty nám začaly dávat do jedna víc poškození. To je fajn. Tak. Kolik ty máš? 100% šance pistolkou, pecka. To by šlo.
Tak, tady ale nemůžeme teď momentálně jet, takže ty pojď sem. Kruci! Ještě tady jsou tíhle z tí neviditelní prevíti. To háje. To není dobré. To vůbec není dobré. Tohle vůbec, ale vůbec není dobré. Hele, stáhnem, asi se stáhnem, bych to tak viděl. Tam stejně nevidím, kde ten prevít je. Tak. Hlídka. Tak točně. Pojď sem. Tak jo, a vy se vracejte. Stejně musíme se jít do jedna níž a já nejdřív než vůbec jako si mě napadne likvidovat nějakého tady šéfa základny, tak musíme zlikvidovat ty neviditelné prevíty, protože velitel si zabere všechnu naši pozornost. A to je taky novinka, v Unknownu je ten velitel v místnosti sám. Ha. Tak jo. Tak. Okay. Fajn. As you wish. Až zabijem ty neviditelné previty, můžeme se dívat po Mzákovi. Heading out. Zatím. Těžký ústup. Tak jo, hele, chtěl bych už je najít, jakože. Super! Jeden. Zabít! Dobrý. Jeden dole. Co ten druhý? Co ten druhý? Můžeš hledat sniperkou klidně. Potřebujeme ho sejmout. Kde je? No tak nic, hele. Chlape, já doufám, že hodláš jako k nám přiběhnout. Nevím, jak dlouho by bylo reálné čekat na mimozemské základně. Hele, fakt nic, jo. Tohle se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Hlavně taky se mi nelíbí, že nevím, kde je ten prevítský velitel. Už to začneme zase pomalu, ale jistě přesouvat, tak jak to má být. Tak. Ale pořád bych je nerad moc vzdálil od sebe, jo, protože to prostě nepůjde. Tak. 4, 4, 4. On the move. 3. Moment. Jo, vidíme ho. Super. Tohle bylo v pohodě, teď jenom potřebujeme jít zajmout Mzackého velitele. Což nebude nejlehčí, protože jsme rozbourali svoji formaci. Hlavní, co teď musíme udělat je, že ho najdem. Přecházím na druhou pozici. That alien is clearly different from the others. Yeah. It's wielding a power unlike anything we've previously encountered. To je super, no, ale problém je, že pořád nevím, kde je ten Mzák. No dobrá. Hele, zkusíme tak ho najít. Ty blaho, ten je blízko. Tady dole. Takže jako první chci potlačení. Ne, moment, vidíme ho se sniperem.
Samozřejmě, že ho nevidíme se sniperem, protože zalezli tady takhle. Ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, protože... Já mu dám potlačení, aby se ten prevít jakože nehybal. Teď ho jenom potřebujeme zranit. Takže tady máme chlápka, co ho bude moc zranit. Pojď sem. Ovládnout nám může jenom jednoho. Kurci, teď ho vidíme, no to není dobré. A už ho nevidíme, možná ho vidíme. Sakra. S tím sniperem to je problém, já jsem mu totiž chtěl vystřelit zbraň. Tak. Tady máme druhého borce, co ho bude moct... Chci mít dva pokusy na omračení. Teď co s tebou, hele? Já tě potřebuju dostat někde tady. Víš proč? Protože v příštím tahu... V příštím tahu ty ho budeš moc potlačit. Kdyby to náhodou nevyšlo. Tak, pojď sem. Tak, a nejede akorát sniper, kterého bych rád dal tadyhle. Tak. Hele, když se ty trefíš tím potlačením, víš co, ty nic nedělej, protože... Kdyby se tenhle ten trefil tím potlačením, tak... Jo, ovládání myslí. Kruci. To je super. Tak. Tady máme jednoho. Co? Moment. Ne, nebudeme si střílet do vlastního, jako... Jo, aha, my jiného nevidíme. To je zase... To je bordel. Tak, moment. Tak. Pojď sem. Fajn. Ne. Hloupé je, že když ti to krytne, tak ho zabiješ. Kolik tohle se trhá? Tak, tohle se to trhá 6 bodů poškození. Napal to tam. Sakra, zranili jsme si vlastního. Jsem nechtěl. Fajn. Když půjdeme sem, kolik máme na to omračení? Já bych ho potřeboval ještě zranit. Ne, tak to. Prosím tě, zraň ho. Fajn, tohle nefunguje. Ty pojď dolů. Kolik můžeš tou pistoli? Kolik dáváš? 5 bodů poškození, no to je v háji, protože... Hele, tohle je naše pojistka. Jo, já už nemůžu jet tady mekem. On spanikařil? Aha. Tak fajn, takže nemáme žádnou pojistku, máme tady šanci ho omračit. A potom, když tak zabijeme pistolkou. Výborně, takže ho zabijeme pistolkou. Pokud se netrefíme, tak to bude hodně v háji.
Sakra! Now that we've captured their device, the aliens are running out of secrets. It's imperative that we begin the research as soon as possible. Now that we've captured their device, we should probably be expecting the aliens to pursue us. Kdyby mi nespanikařil ten Mac, tak tam hodím granát. Jo. Kdyby mi nespanikařil Mac, tak tam hodím granát a srazím ho na jeden život a stejně budu mít jistotu pistolky. Nebo jistotu 97%, no. Škoda, sakra. Tohle nevyšlo. Roger that, Voodoo 3-1. See you inside. Central out. Something wrong, Doctor? Don't you think a victory celebration is a bit premature at this juncture? We just neutralized their central command. We've got no other alerts on the entire system. And we took out their leader. In my book, that's a win, Doctor. No. Já si myslím, že ne, hele. Já si bohužel myslím, že tohle je teprve začátek. Commander, I'm glad to see that I'm not the only one who understands this war isn't over yet. The existence of this artifact, which we believe to be a communication device of some kind, begs the question. If the sectoid commander was the alien leader, then who or what was it communicating with? I believe this is indeed the same creature we encountered when we made first contact with the aliens. As we have observed, it is somehow capable of using its mind as a weapon. If we were to study this specimen's brain tissue, perhaps we might be able to adapt this ability for our own purposes. Jasně, bude psí laborka. Až teda na ní seženeme nějaké peníze. Jo, žijeme v tvrdém kapitalistickém světě. Ale máme spoustu povýšení, jako, hele Olgo, zklamala si, protože mohli jsme toho sektoidiáka zajmout, ale slabá vůle, no, jsem věděl, že to bude problém. Wow. Takže můžeme z Macu udělat buď kryt, ale to pak nemůže útočit. Hele, jedeme tady tohle. Tiskové boty, proč ne? Takže, kouřový granát zvyšuje obranu o 20. Bojové drogy. No hele, pojedeme tohle. Protože my ten kouřák používáme fakt, když není zbytí. Každopádně jsme si zranili vlastního vojáka a nepomohlo to. Sektoid je mrtvý místo zajmuty. Ah, nízký profil, super. Poloviční kryt se počítá jako plný kryt. Výborná schopnost. No a tady ti dáme konečně lékárničky. Fajn. To by šlo. To by šlo. Máme medaili cti. Můžeme pitvat sektoida velitele. Pitvat drona. Jo. Nadsvětelnou komunikaci zkoumat. Dostali jsme hromadu věcí. 50 meldů dokonce. Wow. Mimozemské jídlo 10x. Stázová komora. Mimozemská chirurgie a energetický zdroj UFO. Spoustu věcí. Ale panika se nám hlavně snížila všude o 2. Což je super, když se na to teď podíváte, tak je to wow. Takže můžeme jít tvrdě po bonusech. Půjdeme do USA pro bonus za letectví. Jo, určitě.
A potom asi budeme brát Čínu. Protože je tam pár věcí ve slevárně, které rozhodně chci. Každopádně tohle to všechno nás čeká až zase jindy. Byla to docela pecka, masakr. Tahle mise nám zabrala celý jeden díl. No, uvidíme, kam se to posune dál. Ale zatím emzáci skoro nic nepředvedli. Ale to přijde. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.